Sagen Sie, Marsha? Ja. Chytře a úsporně. S Márou snížíte spotřebu až o 96%. Ušetříte čas. Jak šťavíme. Daj babičke pusu. Všechno nejlepší, lásko. Všechno nejlepší. Ty se babi nedáš pusu? On tam vidí tu. To nechte, to se o to. Kde to ještě? Hele, to nej pro ní. Aspoň budeš mít co uklízet. Hele, pro ní. Děda, táta, tak taťko dávaj. Dávaj zdraví na pohledu. Na zdraví, Bobín. Tak, na Bobo. Opa. Jo, to je zdraví.